zároveň z přírody. Já jsem byl párkrát házaný, že, nebo ptali se mi lidi, jestli si dělám oheň, jak si ho dělám a tak dále, abych pověděl něco o ohni a o tom, jak ho dělat bezpečně. Nebudu říkat o rozdělávání, nebo tak to už bylo tisíckrát řečeno. Já řeknu svůj přístup k ohni jako takovýmu. Prostě rozdělám si oheň tam, kde jsou takovýhle třeba ohniště, kde se to toleruje, řeknu slovo toleruje. A nebo potom, když je blbý počasí a potřebuju ten oheň na to, abych se třeba usušil, zahřál. V zimě i v létě, třeba když prší, no, tak nerozdělávám si oheň v létě, když je sucho, protože si ho nerozdělávám z důvodu, abych si udělal nějakou romantiku, ale když ho potřebuju opravdu, to znamená, že jídlo si připravím na vařiči a říkám znova, když potřebuju se zahřát v zimě nebo na podzim, když nějaký deštivý počasí nebo mokro, tak si udělám oheň i v tom lese, ale z bezpečného důvodu, z bezpečného jakoby hlediska v tom, že je podceňování hodně základ té země, protože někdo si myslí, že jako když bude mít na zemi relativně vlhko nebo tak, že se nemůže nic stát, ale ten oheň vysuší třeba ten mech, který je v lese a potom ten oheň putuje pod jako tím kořenovým systémem a dá se jako s tím udělat dost velký problém. Proto je třeba si vyhlídnout místo, kde máte jistotu, že nějaký kameny nebo tak, kde není ze spoda ten mech a nebo ten kořenový systém nebo nějaký prostě jehličí ve velké vrstvě. Já vůbec mám k ohni takový respekt, protože jsem před lety v roce asi 93 jsem viděl požár hotelu Javor na Železní Rudě. Volal jsem tenkrát hasiče, protože jsem sloužil noční službu na internátě a zahynuli tam dva lidi, takže jako z ohně mám respekt. Ne strach, ale respekt. Jak se říká, je to dobrý sluha, ale zlý pán. Takže takhle je můj přístup k ohni. Opejkám si vlasy, když je takovýhle počasí hnusný, na takovýhle ohništích, jak říkám, narazí se na ně za den několikrát po těch lesích, kde to třeba člověk nezná. Ale jak říkám znovu, v létě, jako bylo třeba letošní léto, opravdu si oheň nezakládám. Teď jdu přiložit. Znovu potrhnu to slovo, kde je oheň tolerovaný. Trpěnej v lese by neměl být, protože podle zákona se nesmí dělat oheň blíž jak 50 metrů od lesa, ale kde ho budu dělat? Na louce někde, kde mě každý uvidí, to je celkem blbost. Takže oheň klidně postrádám. Když tábořím sám někde, tak divá zvěř tady, která by jako byla odháněna ohně, tady u nás vlastně se dá říct, není žádná. Možná někde, kde by byly medvědi, že bych si ten oheň udělal, nevím. Ale tam by zase asi nebylo tolik lidí. Nevím v Tatrách, jak je to, jestli by prostě všude, prostě tu v těch místech, kam, kde jakoby u nás divočina, tam je zákaz rozdělávání ohně. Myslím si, že jako bylo spoustu problémů s tím. Vím, že nějaký turista nás zapálí někde v Chile, nějaký národní park, protože se mu převrh vařič. On stačí někdy ten vařič a není třeba ani rozdělávat ohýnek a může se napáchat škoda. Říkám znovu, takový léto, jako bylo loni, to je prostě na oheň jako v žádném případě. A zimně rozumný člověk, když vás potká v lese nějaký, který do toho může mluvit a uvidí, že máte ohýnek, když je tam sníh nebo tak, tak asi vám nic neřekne, protože tam celkem není co zkazit. Mluvím obecně o tom, jak já to vidím s ohněm, nebo jak já to dělám. Nemluvím o tom příprava dřeva, zakládání ohně a tak dále. Pořád mluvím jenom o tom, proč jsem byl tak tázaný, jak já to mám s tím, kde si rozdělávám oheň, zda si rozdělávám a tak dále. Takže to je můj přístup. Já jsem teďka uříznul busta.
To je takový jeden důvod, nebo jeden z mála důvodů, proč si třeba dělám hýnek, je, že si chci upéct buřta, protože mi fakt ty buřty chutnají. A na to opečení buřta stačí takovýhle malý oheň, já nevím, řeknu na půl hodinky, víc to není třeba. Mimochodem vimperský buřtík je výborný, vyzkoušený. A protože mi líto, jak každý dělá to po paníčku, tak musím taky, abych nebyl pozadu. Oheň uhasím tím způsobem, že to nechám dohořet a vždycky mám nějakou petku nebo něco, že si naberu vodu, když je tady potůček třeba, nebo na to hodím nějaký mokrý drn, v zimě sníh pochopitelně. To je asi tak všechno, protože jako nemá cenu to nějak natahovat. Prostě respektovat oheň, nemít z něj strach, ale jak znova říkám, je to dobrý sluha, ale zlej pán. A když se vymkne kontrole, a může se vymknout kontrole právě tím spodním hořením, jak já tomu říkám takhle, ono se to asi nějak odborně jmenuje, tak tam potom se to může stát, když už člověk je dávno pryč a pak najednou zjistí, že tam, kde byl před několika hodinama, třeba chytil les a on s tím nemá co společného, ale vlastně má. Takže na tu dá velký pozor. Základ toho ohniště, když už to v lese děláte, aby tam byly kameny, nejenom okolo, aby to nechytlo, to se dá třeba uhasit. Když je velký vítr, může přeskočit, jako třeba dneska bylo by sucho, může přeskočit kousek nějaký ty jiskry, která letí vzduchem několik desítek metrů, ono se to nezdá a může to zapálit. Ale říkám znovu, když je sucho dneska, to nehrozí, je po deštích a když je ten vítr, tak říkám znovu, tady to mám vyzkoušený a doporučuji radši si dělat ty ohně na místech, kde to je tolerovaný, kde to je, kde jsou stopy, že už jsou tam, já nevím, xkrát dělaný ohně, když už se teda dělá, když to nejsou vyloženě tábořiště, kde se třeba táboří oficiálně, takže takhle to mám s tím ohněm, já bych opatrný a myslím si, že jako hlavně opouštět to místo, abych měl 100% jistotu, že tam po mně nezůstane ne potopa, ale spáliniště. Takže počkám, až to trochu se víc rozhoří a na tom řeřavým, nebo jak se to správně říká, těch uhlíkách si upeču ty busty, protože je to lepší než nad tím plamenem, když ta vůně a ta chuť těch bustíků, ta je stejná, ať je to nad plamenem nebo nad toharkama. Takže zase někdy zaspět.